Krásný podvečer. Vítám vás dnes všechny v Městské knihovně v Kuřimi, kde jsme se sešli na slavnostní příležitosti. Rodina, přátelé a kuřimáci, aby povzbudili a potěšili pana Kondeje při té slavnostním křtu, teda knihy. Já bych vám ráda představila folkový soubor Základní umělecké školy v Kuřimi, který vlastně dnešní setkání zahájí. Musím říct, že jsem potěšena tím, že již po několikáté mohu promluvit o člověku s nezměrným životním elánem, pracovitostí, všestranným uměleckým nadáním, ale zároveň i skromností. Není to nikdo jiný, než zde přítomný pan Rudolf Kondej. Narodil se 4. dubna 1921 v Ivančicích, kde bydlel až do roku 1954 a od tohoto roku je občanem Kuřimi, takže je to v současné době 60 let. Mládí vyučený, šikovný soustružník, ale zároveň i hudebník. Byl saxofonistou a klarinetistou ve slavné ivančické kapele Modrá hvězda a k tomu stíhal i neodmyslitelné malování, stal se renomovaným malířem a aby toho ještě nebylo málo, ve svých 87 letech napsal krásné čtivé dílko Z mého života, vydaného v roce 2009 v Ivančicích, na které pan Kondej nikdy nezapomene a Ivančice nezapomínají na něj. Proto byla panu Kondejovi v roce 2005 udělena v Ivančicích cena města Ivančic. Tímto však ještě nic nekončí. V tomto roce, ve svých 93 letech, napsal pan Kondej za velké podpory své ženy Aničky další knížku Naše toulky přírodou. Díky pochopení a iniciativě vedení města Kuřimi je publikace vydána a právě v této chvíli probíhá její křest. Dovolím si citovat pár pasáží z úvodu knížky, proč dílo vzniklo, jak sám autor napsal. Když jsem v roce 2011 ukončil svou výstavní činnost velkou výstavou v Kuřimském kulturním domě nazvanou Průřez dílem, uvažoval jsem, co dál. I když výstava měla ohlas a moji přátelé mě pobízeli k dalšímu pokračování, už bych další výstavy sotva zvládl. Protože i to malování je už nad moje síly. Bylo by potřeba věnovat se jiné, bohulibé činnosti, abych nemusel jen tak sedět a koukat do prázdna. Mám v počítači nepřeberné množství mých obrazů, které vznikaly při vernisážích mých výstav. Tak jsme se s Aničkou začali virtuálně procházet krajinami a vzpomínali na krásné chvíle, které jsme zažívali při svých toulkách. Tím jsme se snažili okořenit náš už trochu všední život vzpomínkami.
Vždyť co je psáno, to se nestratí. A tak jsem to všechno začal sepisovat. Naše toulky přírodou, jak jsem toto dílko nazval, provází laskavého čtenáře těmi úžasnými krajinami naší krásné vlasti. A je vyzdobeno obrazy, které při tomto putování nevždy jednoduše vznikaly. I přátelé, z nichž mnozí už nejsou mezi námi, vystupují z těchto řádků a znova s námi prožívají ty nezapomenutelné chvíle. Doufám, že knížka případného čtenáře osloví, vždyť mnozí znají podobné chvíle při poznávání naší krásné přírody. Tak to byla citace, malá citace z knížky. A já jsem měla to štěstí číst postupně vznikající kapitoly, protože mi je pan Kondej posílal mailem, abych vám řekla, ve svých letech pracuje s počítačem úžasně. Vždy jsem je přečetla jedním dechem a mohu říci, že jsem se díky úžasnému vypravěckému umění autora ocitala na různých místech našeho kraje, ale i na Slovensku, na Gerlachu, jak píšete. A protože jsem některé popisované lokality nikdy nenavštívila, při čtení jsem měla dojem, že je důvěrně znám a procházím s nimi s Kondejovými. Také není zcela běžné, že autor knihy je zároveň jejím ilustrátorem. Krásné fotografie obrazů jsou v knize nepřehlédnutelné a umocňují prožitek spoutavého textu. Jsem přesvědčena, že i tento miniaturní průřez života pana Kondeje dokazuje, že je to život činorodý a zaslouží si naše uznání a obdiv. Proto byla v roce 2009 jako prvnímu kuřimskému občanu udělena zastupitelstvem města cena města Kuřim. Na závěr mi dovolte popřát nejen panu Kondejovi, ale i paní Kondejové hlavně pevné zdraví, spokojenost, pohodu a ještě mnoho tvůrčích sil. Takže prostě něco ke křtu. A ještě bych si dovolila, jestli pan Kondej by rád k tomu ještě řekl pár slov, prosím. No, tohle taky. To jsou ty trhy. Tak to se tady to náměstí, co je. Před Kluťasem. No, a tady tohle? To je ten nejnovější, ovšem bez sněhu, bohužel. Vážení přátelé a dví hosty, já už jsem v letě, kdybych těžko zvládl to povídání z patra, tak jsem si to tady napsal. Vážení hosté a milí přátelé, když jsem zvažoval, zdali mám při této tak významné události říct několik poznámek, řekl jsem, proč ne? Nejsem sice žádný táborový řečník, ale nedá mi to a pokusím se povědět, co pro mě tato chvíle znamená. Předně chci pozdravit vážné hosty i ostatní přátelé, ale zvláště poděkovat všem, kteří mě umožnili vidět toto skromné dílo, které snad osloví laskavého čtenáře. Poděkování si zaslouží zastupitelé města Kuřimi, takže na svém zasedání tady souhlas vydání této publikace. Zvláštní dík však patří panu starostovi Sukorevskému, který je bohužel právě nemocen, který se staral o včasný výtisk této knížky a který mě seznámil s vydavatelkou nakladatelství Šuplík. Šuplík, to je zajímavá, protože já jsem odbočil trošku. Poslal jsem to svoje vyprávění svému kamarádovi do Ivanči Kouzelovi a on když to přečte, tak povídá, no to by bylo škoda zůstat takové krásné dílo v šuplíku. Tak jsem mu odepsal, že v šuplíku to teda nakonec končilo, ale že ten šuplík je vydavatelství Brně, který a paní inženérka Sasinová, s tou jsem se snažil tu konečnou podobu tohoto vyprávění udělat.